Pane Horejši, před utkáním se mluvilo o tom, že Hradec na plzeňské půdě nemá co ztratit, ale ztratili jste dnes 3 body? Ztratili, jo. Myslím si, že jo. Myslím si, že na ten výkon jsme si minimálně bod zasloužili, ale fotbal se hraje na goly, my jsme ho nedali, Plzeň prostě dala jeden, proto bere všechny 3, ale určitě ten výkon z naší strany špatný nebyl. No vy jste gol dali, ale nakonec neplatil kvůli offsidu, byl jste smířený s tím verdiktem, protože jste tak vypadal. No tak smířený, no tak samozřejmě minule se třeba ten VAR překlonil k nám s Teplicema a dneska proti, bereme to, my jsme tam pak měli další vyloženou šanci, bohužel prostě jsme ji neproměnili, proto dneska nebereme nic, ale určitě výkon, na kterým se dá stavět. Chyběla vám tam třeba větší odvaha dopředu, hlavně v prvním poločase? No, tak těch prvních 20 minut určitě, potom si myslím, že jsme to chytli, druhý poločas si myslím, že byl z naší strany hodně slušný, bohužel prostě tam přišel ten penaltový zákrok, ta penalta se štěstím proměněná, pak my jsme tam ty možnosti měli, jeden gol jsme dali, pak jsme tam měli tutovou šanci na Morákem, bohužel jsme ji neproměnili a proto jeden z prázdný. Adam Zadražil zaslouží absolutorium za dnešek, protože on byl neskutečný na tom hřišti a mezi 3 tyčemi. Podle mě celý ten tým, Adam určitě podržel, chytal velice dobře, je to jistota, ale myslím si, že všichni ty kluci dneska odehráli dobrý utkání. Co jste si stihli říct tady s Miroslavem Koupkem, když jste přicházel na rozhovor, něco jste prohodili mezi sebou? Jo, jo, tak samozřejmě příjemný slova od něj jsem slyšel a pogratuloval jsem mu k vítězství, tak to je. Díky moc. Jo, nemáte na co.